Sdružení Pro radost je neformální seskupení hrajících neherců, které vzniklo v roce 97 a já tady stojím na zámecké věži s otcem zakladatelem Láďou Pouzarem. Láďo, jak vzniklo Sdružení Pro radost? To je na dlouhé povídání, ale v podstatě při jednom sezení v hospodě v Budějovicích si stěžovali herci, že na točně prší a když jsem oznámil, že v zimě neprší, tak říkali, tak si zahrát Mrazíka. Přitáhl jsem myšlenku Mrazíka do Krumlova. Nezůstalo jenom u toho jednoho, těch akcí proběhla celá řada a budeme trošku vzpomínat. Jak to šlo dál? Sněhurka, 7 trpezlíků, Mrazík byl, limonádový joe, experiment s kovbojkou, dali jsme rudého gentlemana Vinetua, stínohra na jezírku, zlatá rybka, 3 veteráni, dobytí severního pólu. Vám nestačilo se pohybovat jenom na prchnech, která znamenají svět, ale vydali jste se do výšin. Zešel nápad obnovit figurální motiv na věži. V dalším roce, že jsme se řekli, že oblečeme věž celou. Musím zmínit Kastelána, kterému se to tak líbilo, že nám poskytl věž i pro další nápad zbudování nejdelšího traverzu nad historickým městem Českým Krumlovem, který měl řádově 365 metrů dílky letu v 60 metrech výšky. No, my jsme se s tebou na tu věž vypravili, abychom se podívali na takový souhrn všeho, co Sdružení Pro radost za ty roky tady na zámku spáchalo. Malá výstava ve věži. Vzniklo 8 velkých pláten, 2x1 metr, kde jsme především odprezentovali aktivity se skupení Pro radost spojený se zámeckým areálem a zámeckou věží. Z toho nejvyššího bodu v Českém Krumlově ze zámecké věže jsme se vydali do bodu nejnižšího. Na jez u Jelení lávky, respektive pod něj. Před zahájením vodácké sezóny zde totiž probíhá údržba a čištění jezu a nám se podařilo se dostat úplně pod hladinu řeky Vltavy. Jak jsem zmiňoval v minulém magazínu, že máte možnost vyhrát vstupenky na koncert, který se bude konat ve Fabričce, tak tato reportáž je více než 200, tedy více než 200 reportáží od zahájení provozu naší televize. A tak jsme si pro tuto reportáž vybrali skutečně atraktivní místo pod hladinou řeky Vltavy. Naše věrná kamera byla nucena cestovat zavěšena na laně dolů šachtou, která má zhruba 5 metrů. Poté jsme ji s kameramanem následovali po kluském žebříčku a po otevření pancéřových dveří se nám naskytl pohled na těleso jezu ze spoda. Je to velmi zvláštní pocit a když jsem se zeptal pracovníka povodí Vltavy, kam vlastně ta konstrukce sedne, když je ten jez uzavřený, tak mi sdělil, že na trám, na kterém jsme zrovna stáli, což nebyl úplně ten nejpříjemnější pocit. Ten jez se zvedá vlastně jenom tím, že do něj teče voda. Nepotřebuje k tomu zvednutí žádnou techniku, tlak vody dokáže tuto obrovskou masu železa zvednout a vytvoří tak zábranu a jez funguje, jak má. Hodiny Breclavské, ty jsou Bože, cigáneské. Hobby v Českých Budějovicích je tradičně spojeno se zahrádkářstvím. Já jsem si pro naši reportáž vybral úplně jiné téma, protože v letošním roce tady poprvé v podstatě ve větším představují moravští vinaři své produkty. No a když jsou tady moravští vinaři, tak kdo tady nemůže chybět, je Jožka Šmukař, který je s moravským vínem neodmyslitelně spjat. Jožko, ahoj, co tě sem zaválo? No to zaválo mě sem dobrý víno a vedle mě stojí jeden z nejúspěšnějších vinařů, Jožka Valíhrách, a samozřejmě my jsme z jedné dědiny, tak mu děkuju za to, že je vůbec tady. Já jsem to nevěděl a jsem rád, že jsme se tady v Českých Budějovicích potkali u jeho báječného vína. Jožko, já tě tady taky vítám. My jsme se potkali před pár měsíci v Krumlově, jestli se dobře pamatuju. V tom Krumlově to bylo u skleničky, že? A do Krumlova jezdím rád a jinak já vždycky říkám, že jsem poloviční Čech, ale opravdu se vymýšlím, protože jsem jezdím rád. Celá tady studovala, byt jsme tady měli a moc kamarádů, takže já jsem tady skoro doma. Jožko, jaký je tvůj vztah k jižním Čechám?
tak Jižním Čechám báječnej, protože já vždycky Jižní Čechy přirovnávám k Jižní Moravě, akorát škoda, že tady nemáte víno, ale zas bychom nevěděli, kde ho prodat, tak zaplať pánbůh, že ho tady nemáte. Máme podobné písničky a to nás strašně dává dohromady. Jich musí patřit k sobě. Pravidelně sleduju tvůj televizní pořad o vínečku. V tom posledním pořadu, který v televizi běžel, viděl prezentaci vína, které teď budeme mít možnost ochutnat, a jmenuje se Cabernet Blanc. Zajímavostí toho vína je, že u Cabernetu všichni očekáváme, že budou červené. A toto víno je bílé, takže to je otázka na tebe, Jožko. No, to je moje srdeční záležitost, protože jsem to objevil asi 80 roku na jednom hodnocení ve světě, kde jsem byl, a já mám na Sauvignony. A teď po ukončení soutěže říkám, co to bylo? Bylo to trošku nižší a Sauvignonový. A on to byl Cabernet Blanc a nikdo nevěděl, co to je, jo? Tak jsem pátral i s klukama, až jsme zjistili ve Švýcarsku, přes Německo jsme nakoupili sazeničky a v podstatě jenom naše vinařství a vinný sklepy Valtice, to mají v republice. A jsem rád, máme druhou úrodu, sklizeň, a musíte pochutnat sami, jak to chutná, no. Pro laika, jak to, že to je bílé? No to je dobrý, tam řeknu takový zážitky, když jsme začínali po revoluci, takže prostě jsem měl telefonát a pane Valíra, vy jste nás ošidil, protože vy jste nám dal tramín červený a on je to bílý. Si právě myslím, že to je úžasný, tady ten seriál, který vysíláme v televizi, tak slouží k osvětě, aby ty lidi se dozvěděli opravdu, že třeba tramín červený a Cabernet Blanc jsou vína bílá, že z bílých hroznů se dělá víno bílé, z červených hroznů se dělá víno bílé a z modrých hroznů se dělá víno růžové, bílé a červené. Jožka Valihrach, Jožka Šmukař a Jožka Pecl pro Českokrumlovskou televizi. Na zdraví. Na zdraví.